dneska ho můžete vidět, nebo tyhle ty dny jezdí ze Special Brother Crew. Včera tady měl takovou malou nepříjemnost. Možná, že vám to ukáže, kde ho přejela jeho vlastníka, ku podivu. Takže má krásně neuvěřitelný šlic na boku. Jo, myslím si, že zrovna Míra, jak jsem říkal předtím, že jsou upravený ty rámy, Míra má hnutý úhel, že jo? Má převaženou tu vidlici dolů. Takže, OK, Míro, můžem? 3, 2, 1, go! A ještě jednou, je to jedna z těch motorek, kdy má upravený úhel řízení. To kolo je podkopnutý pod motorku, trošku. Ale jedem a pojďte se koukat, protože tohle je prasečina nad prasečinu. Jak si tady mezi klukama vždycky říkáme, ta motorka kdyby mohla, tak mu jednou tak na toupe prdel. Protože to, co jí Míra dělá, je neuvěřitelný. Wow, přeskoukaš to řidička. Míra začínal na 175 žízen. Pamatuju si naše první setkání. Přijíždím na letiště u nás v Kámeni a proti mě jeden týpek s roztaženýma rukama stojí na černý čízek, totálně umusenou koženou bundu, dlouhý vlasy, prostě rockery tmavej, drsný kluk. Pak přijel zpátky, říká čau, já jsem sporták. Netrvalo moc dlouho, přišel na stažičkou CBR 600. Já si myslím, že to furt konají, tohle. To RR, ale je to furt ta sama. Vždy, asi s 5. nebo 6. motorem. V brutálních úpravách, aby vydržela to, co jí sporták dělá. Dojete dlouhý drifty, okamžitě přechod do 100, 108D. To jsou body, které se počítají a hlavně těžký triky. Jdeme na cirkli, one hand, přešlapovačka, no hand a zase hnedka. Dlouhý drift, aktivní drift, na druhou stranu a jdeme na stopí, bude 108D, ještě s nohama od sebe. A tohle je jeho. Z tohohle triku já mám strašný strach, protože když to kolo máte roztočený a on tam prostě tu spojku pustí a vylítne z toho driftu, nemá tušení, nebo on už možná jo, kam ta motorka vystřelí. A jdeme na switch a na hlavu a cirkl, kolečko, ty vole, jo, tam tomu zábradlí prostě bude jezdit. Jsem tam a tomuhle se říká protažený trik, jo? Jsem a tam a zpátky. Žádný nějaký stoupne na hlavu a dálej. Poslední pár přední po sportáka. A jdeme na bestrik. Tohle už je špička České republiky, špička Evropy. Míra Sporták Frey. Můžete se k němu přihlásit do individuálních kurzů. Tak, co si sporták vymyslí? Poladění volnoběhu. Tak, já si připravuji na cirkl, ano, jdeme do kolečka. Mimo osu motorky. Plně. Nova křížem. Takže jsme na Watchtower. Hej! Škoda. Já si myslím, že při prvním ještě vystřihl no-hander, takže on se ještě nahoře pustil. Škoda, že to nevyšlo. Ještě jednou, tak se ještě jednou. A tohle už je opravdu umění. To je opravdu hardcore, když si představíte strop, tak je to někde nahoře na půdě.
Takže ještě jednou. Uklidníte, pojďte ho vyhypovat. Oni ho nepustili kalhoty. Protože Míra si ty svoje včera roztrh, takže je má půjčený. Ale nevadí. Bezva jízda. Díky sportáku.